Partnerem tohoto videa je Letem, Světem, Applem. Hroch nakupuje drogerii u www.dostor.cz. Následující video bylo pořízeno pomocí LG V40 Think. Čau. Neuplynula nějaká dlouhá chvíle a je tady další video. To jenom proto, že mám pro vás opravdu perličku. Fakt jako zajímavý příběh. Jdem na to. Normálně si představte situaci, kdy jdete večer spát a víte, že prostě máte na svým bankovním účtě nějakou finanční hotovost, jo? Prostě máte tam prachy. Ráno se probudíte, máte tam zprávu na mobilu, že vám přišly peníze. A že disponibilní zůstatek je nějakých minus 18 tisíc a nějaký drobný. A je to normálně, říkám, cože? Jakých těch 18? Tak se proberu, že jo, bylo asi 3:30, když jsem vstával a odevřu to bankovnictví na mobilu a prostě červenýma číslama minus 18. Říkám, cože? Tak já jsem přišel o peníze, jo? A ještě jim dlužím 18? Tak jsem vylez, šel jsem si sednout ke stolu, otevřel jsem počítač. Říkám, já to zkusím z počítače, protože to prostě není možný. Je, ono to z počítače vypadalo úplně stejně, jo, prostě minus 18 a nějaký drobný. Tak teď koukám do té transakční historie, všechno v pořádku a říkám, to kdo ví, jestli má nějakou infolinku třeba non-stop, že jo, tak stát se může cokoliv, kdykoliv, a měli. Tak říkám, jo, kolem 4. hodiny a tam cinknu. No, no moje paní, no, prostě se mi to řekl, tu situaci, ona se na to teda mrkne, ale že pokud nemám nějaký přihlášení hlasem přes tu jejich infolinku, takže nemůže se až tak jakoby podívat na ty pohyby a prostě na všechno. Že teda mám se dostavit na pobočku do města. Co vám budu povídat, jako do těch 9 hodin, než odevřeli pobočku, mě to bylo teda hodně dlouhý. A pak jsem přišel na pobočku, jsem to tam paní vysvětlil, říkám, když jsem šel spát, měl jsem peníze, jo. Když jsem vstal, tak jsem zjistil, že vám pěkný prachy dlužím. Tak ona říkala, že neví teda, co se stalo, že zavolá kam si, jestli můžou s tím poradit. Zavolala, bavili se, nevím, 5 minut. Osoba na druhé straně se zase do toho dívala, ona říkala, jo, jo, já to taky vidím. No, nakonec byla odkázaná, že musí zavolat dalšímu člověku. Říkala, tak ještě vydržte, já musím volat dalšímu. A říkám, jo, dobrý. Mluvila s dalším člověkem. To samý. Říkala, no, tak ještě musím zavolat třetímu. A říkám, jo, však. A nějak se bavili. A ona pak říkala, no jo, jenže pán jako potřebuje peníze, že jo, protože prostě
je bez koruny. A říkám, mám tam asi stovku drobných, jo. Ale, jo, prostě prachy v čoudu. Všecko mám vždycky jakoby na účtě. A co dneska hotovost, jo. Prostě platím mobilem, nebo, jo. Tak člověk přemýšlí nad tím, prostě kdo vám to kde vysápal, jo. Kdo se tam vlámal, jakým způsobem. Kde jsem nakupoval v zahraničí. Jsem říkal, maximálně si koupím nějakou cetku, třeba na AliExpressu, ale to je pořád položka o několika 10 korunách. Jo, a když si koupím něco drahého, tak to stojí za 200. Takže prostě nikam jsme se nedopídili. No až pak najednou paní jako bylo slyšet, že říká, jo, dobrý, takže už to je v pořádku, tak jo. No, tak zavěsila a říkala, už to máte dobrý, byla tam chyba v systému. A já říkám, tak tahle chyba, s tím mi málem ranila mrtvice, si nedělám srandu, jo. Protože to je hodně nepříjemný. Už jsem přemýšlel prostě, jestli někde jako nedlužím nějaký prachy státu na něčem, jo, jestli mě to nějak nesebrali, protože žádnou exekuci nemám prostě na peníze. Jo, člověk už pak opravdu mu to šrotuje a přemýšlí co. No, tak jako měl jsem z toho strašnou radost, sám teda od sebe, jsem paní ještě podal ruku, říkám děkuju vám moc, že to taky dopadlo. Ale měl jsem teda obrovský strach, no. Jo, protože když vám prostě z účtu zmizí vaše hotovost a ještě prostě zjistíte, že jste 18 dlužný, tak to je jako docela silná káva, no. A jako co potom, že jo? Kdyby oni ve spořitelně řekli, jo, by zavolala nějaký někomu a ten tam na druhé straně řekl, ale to je to všechno v pořádku, ať pán příště líp počítá, no prostě, jo, něco. Protože já jsem pak paní říkal, tak přece nejsem retardovaný, bych nevěděl, kolik mám na účtě zůstatek a kolik si můžu vybrat. Teď přece ani nemůžu vybrat, nemám konto koren žádnej, to znamená, já ani do mínusu nemůžu. A do mínusu bych mohl maximálně třeba nějakou internetovou transakcí, za předpokladu, že bych konto korent měl, ale když ho nemám, tak prostě to ani nevyberete. To vás nepustí. Jo, když tam máte třeba, nevím, plácnu 10 tisíc, chcete vybrat 11, tak vám to nedá prostě. Nemůžete tam litr zůstat vyset. Že mě splat jako mega kámen, tyjo, ze srdce. Fakt masakr. Takže to byl opravdu zážitek, se kterým jsem se teda ještě nesetkal. Ani jsem jako třeba nečet nikde, že by se s tím setkal někdo jiný. Jo, četl jsem, že třeba někomu přibyly na účtě prachy. To je asi ta příjemnější varianta. Samozřejmě, že si taky nemůžete nechat. Ale tohle je jako docela mazec, no. Když vlastně zjistíte najednou, že jste bez finančních prostředků a ještě jste docela dobře dlužný, no. To mě jako dostalo. Dneska to je všelijaký, jo, to prostě platí se hodně na tom internetu. Prostě já platím mobilem, tam to mám zabezpečený jakoby na otisk prstů.
nástrah je všude opravdu hodně. No, tak tolik z dnešní příhody. Tohle je jenom taková vsuvka. Mějte se hezky a příště zas. Čau.